Městský úřad v Litoměřicích uspořádal další snídani s podnikateli. Tentokrát se konal v prostorách sdílené kanceláře Litohub a řešil se v rámci ní například nový grafický manuál města a také to, jak by měla v ideálním případě vypadat venkovní reklama podnikatelů. Neformální snídaně s podnikateli se v Litoměřicích koná vždy jednou za měsíc. Setkávání se velmi osvědčilo. V minulosti se na nich řešila třeba anketa Srdcař Litoměřic, která oceňuje nezištné aktivity podnikatelů a firem nebo dopravní omezení ve městě. O setkání jsou podnikatelé informováni vždy předem prostřednictvím služby Mobilní rozhlas. Prosincová snídaně proběhne opět v kanceláři litoměřického tajemníka.